ono je to docela jako ironie, ale já mám pocit, že třeba u jedničky jistým způsobem nenávidím úplně každou misi, která tam je. V každé misi si najdu něco, kvůli čemu ji nesnáším, že si říkám pane bože ne. Je to jako... Vlastně možná kromě závodu, to je ironie osudu, ale většina lidí nesnaší závod a já celé roky tvrdím, že i na 1.0 verzi bez zkratky je to naprosto primitivní záležitost. Ale když si potom člověk říká, ale ne, zase musím projít přístav, ale ne, zase musím projít letiště a takové podobné věci. Ale jako přesto ten člověk dá stejně jde hrát pořád dokola, jako užívá si to. Jako z dnešního pohledu mi přijde, že ten příběh na konci je trošku uspěchaný. Že, což možná může změnit i ten remake, na což se jako se zvědavá, ale jako z dnešního pohledu zkrátka ten konec najednou, že se to všechno celé pokazí, Salieri jako po nich jde, banka, všechno, že mám pocit, jako kdyby tam kus hry jako vyloženě chyběl, třeba nějaké jako pro jako 2-3 kapitoly, ale samozřejmě jako ten dojem ze hry furt jako je to zkrátka jako legenda, klasika. V podstatě se na to nedá říct jedinou křivého slova a přesto jich jako tolik nacházím. Jako právě proto si myslím, že to je tak jako úžasná hra, že i přes všechny ty nedostatky, které tam člověk vidí, ať už to hraje nebo o tom jenom jako přemýšlí nebo s někým diskutuje, že je to pořád vlastně jako tak skvělá hra, která jako člověka pohltí a nepustí.